Ahoj, vítám vás u nového videa. Dnešní mi dojelo tro gameplay a začínám tam, kde jsem minule skončil. Čili to vlastně bylo tak, že jsem v minulém díle došel zde do Agamuru, no a popřímal jsem tady pár questů, které si dneska budu plnit. Já to rovnou nebudu zdržovat, jelikož těch questů je opravdu hodně, takže rovnou teda začnu. Tady to dneska nebude to takové úplně jednoduché, tady se trošičku toho budu jakoby bát, jako v rámci toho, že tady to nebude úplně nejjednodušší. Ale budu se samozřejmě maximálně snažit. A uvidíme, jak se teda dneska teda bude jakoby hlavně teda dařit. Tak, pojď. Takže co mám teda ještě teda za questy, ještě se teda v rychlosti podívám, takže... Epic quest je teda v Ostgurut. Dobře, Deadwater. To je, počkat, Deadwater. Jo, Ancient Tokens, to už mi chybí jenom 4, to jsem vlastně udělal ještě v rámci toho, 6 jsem získal právě v rámci Epic Questu. Fallen Oak, jasně, to je ten Epic Quest. To se celkem dá. Takže teď teda doběhnu sem. Tyjo, tady je to celkem bludiště občas, jelikož... Některé ty brány jsou zavřené, takže já si to vezmu, oklikou, vyvolám si samozřejmě ještě peta, mála jsem na to zapomněl. Takže to musím obejít, jo, i tudma. Tak jo. Tak jdem na to, jde se teda pořádně exit, uvidím hlavně kolik těch questů dneska udělám, chtěl bych dneska získat zkusit, aspoň se přiblížit k tomu levelu 30. Já si myslím jako takhle, jako... Nevěřím tomu, že level 30 dneska dám, to si upřímně nemyslím, ale aspoň jsem schopný se k tomu jakoby nějak jakoby přiblížit, že vlastně už potom třeba v příštím díle bych to jakoby byl schopný udělat. Tak je to právě jakoby z toho důvodu, že vlastně já už prakticky pomaličku finišuju Lonelands a potom se vlastně už přesunu do dalšího regionu. Já nebudu říkat, jaký to je, to se vlastně jakoby, jako samozřejmě pokud hrajete Lotro, tak určitě víte. Jakoby v rámci nějaké té linie těch questů asi víte, jakoby, aspoň jakoby odhademe, kam bych teda jakoby se vydal. Ale já to s vámi teda říkat nebudu a to se vlastně dozvíte v dalších dílech. Takže tak. Tak pojď. Dneska mám takovou i dobrou náladu, jo, dneska jsem se fakt jako těšil dneska na to natáčení, tohle to gameplay, opravdu jako dneska to... Bude určitě stát za to, hlavně jako, že se bude dařit, jo, ať prostě se mi ta hra nehází klacky pod nohy. V rámci nějaké té obtížnosti, nebo že ta hra si prostě řekne, jo, ty to prostě neuděláš dneska. Tak, už jenom dva. Tak, teď ty. Tak jinak ještě teda samozřejmě ještě tady mám pro vás těch pár novinek a to je hlavně to, že během příštího týdne už z toho roce mě vyjde Lotro Talk, už to vlastně mám nějak pomaličku takové připravené, bude to právě Lotro Talk na endgame, jako na ten endgame content, že zase jako bude to spíš, že se takhle dopovídání, jo, když se zase prostě rozpovídám na nějaké to dané téma, takže já si myslím, že teda takže budu doufat, že se vám tady to právě teda bude líbit, takže tak. Chtěl jsem já už jsem to sliboval právě už během tady tohoto týdne, ale jelikož já jsem ještě právě dodělával ještě jedny zajímavosti o Halo, které jsem už vlastně měl už ještě předtím právě už natočené, takže jsem to právě tento týden ještě vydal. A celkově jsem tento týden neměl úplně tolik času právě v rámci jako na to natáčení. Ale aspoň na tu přípravu jsem nezanevřel a to poctivě jsem si to teda pro vás připravoval. Takže určitě během příštího týdne čekejte Lotro gameplay. Kurňa, Lotro Talk, takhle, já už jsem tomu zblbnutý. Tak, dva tokeny. Dobrá. Ale asi bych to měl potom... Jasný, já jsem to teda... Chápu, ještě musím, musím se zesumírovat. Tady tyhle ty už mám zabité, dobře. Teď potřebuju, ty Gloomwater, Ještě dva tokeny. Tak štítem, šup. Přemáhneme jednou, dvakrát. Tak píchnem a...
Máme tě. Tak zase. Guardian's Ward, tak bum, zase zastunovat. Jako většinou mám štěstí, že oni to zastunování, oni to vlastně vesměs nevykryjou. Jo, jakoby právě jakoby těmi, jako, že vlastně oni to vlastně můžou vykryjout, buď to vlastně můžou zablokovat, anebo to právě můžou dát jako to, jakož to pery, to vím. Ale většinou se vždycky zadaří, že mi to jakoby jenom málo kdy, jako se fakt jako stalo, že by to nevzali. Tak jo. Já to teda teď odevzdám. A teď jsem trošičku, ne že zapomněl tu cestu, já si myslím, že ono se teda podle mě vyběhnul i tím druhým, tím východem z toho. Tak Deadwater a... Butcher Might, no jasně, no i když, jo, to si vezmu, to je daleko lepší, jo. Tak, daleko lepší botičky, jasné. Dobrá, dobrá. Takže vlastně já si myslím, že teď by se to dalo, jo, proběhnout tu dma. Jest, tady, přesně tak. Přesně tak. Zabiju ještě po cestě toho. Každý quest se dneska hodí, nebo jakoby takhle, každý zabití se dneska hodí, jelikož právě chci už v příštím díle, kdy jsem chtěl už se vydat právě do toho dalšího regionu, jakoby nebo dostat minimálně ten level 30, protože já to právě nebudu v tom Loneland zbytečně protahovat, jakoby ty epizody, hlavně z toho důvodu, že vlastně já vím, že tady tyhle ty questy, právě v tom Agamoru, což je taková ta finální lokace, jakoby na to expandy v Lonelands, tak to je hlavně, jsou tady i hlavně fellowship questy. A jelikož právě tohle tu sérii hraju jakoby sám, takže tím pádem to nemá cenu, jo, jakoby se vyloženě nějak tímhle tím zaobírat, protože vlastně by jsem se jenom tímhle tím zdržoval a zbytečně to natahovat nechci. Takže vlastně proto jakoby jak já dojedu a jsou minimálně jakoby k té 30, jo, jako vesměs, tak bych jsem to sebo, tak bych se právě potom ještě přesunul směrem právě do toho dalšího regionu. Nebo jakoby takhle, nebo minimálně pryč z Lonelands, takhle. Oh, tady tohle ten quest, jako ten teda moc upřímně nemusím. Tady to moc dobře vím, jak tady to prostě bude, protože tady těch vlastně těch bog prowlerů tady je opravdu hodně málo a většinou jsou právě schovaní. Fuha. Jo, jsem rád, že to je vždycky tak hezky vidět. No, toho jsem se právě bál, no. V tady tohoto budu trošičku doufat, že se to dneska prostě bude dařit. A budu doufat, že to prostě vyjde. No, ty už nemám ani žádné ty, no, poťáky. Jsem rád, že by to, kdyby to mohlo přestat blokovat každý můj útok. Protože už je to fakt otravné. No. Dneska to bude hodně, jako dneska to bude hodně. Ale. Já se tady tomu vyjadřovat upřímně nebudu. Vy už můj názor znáte určitě z předchozího dílu. Ale padla mi lepší armor. Daleko lepší. Mhm. No jakože i jakoby, nebo jakoby takhle v rámci jakoby toho, těch armor statistik, tak je to daleko lepší, je to vlastně, a jsou to mají lepší ty, pro mě vlastně velmi důležité staty, což je právě might. Tak pojď. Ty krásno, no, jako tady, jako dneska to bude extrém, no. Dneska to bude fakt jakože extrém, tady tato epizoda. Že to nebude žádná procházka růžovým sadem. Tady toto. Tak 4 z 15. No a jako spíš ty stromy, no, jako těch se nejvíce bojím. Teď se opravdu jako bojím co nejvíc. A už nemám žádnou sušenku. Tak, to je váj. To je hodně váj. Tak jako teď už si jako moc nevěřím, když mám jako svoje sušenky. Budu si je muset zase
dokoupit do příštího dílu. Tak jo. Tebe nepotřebuju. Jo, tam je ten, dobrá. Tak, ještě musím prohledat tyhle ty pařezy. Musím jít, jo, ještě 8, ty jo, celkem dost. Tak, doběhnu sem. Tak jo. Tak, sundáme toho. Sundáme strom a... To není normální, ta hra mě fakt jako dneska nemá ráda, tyjo. Ale jo, dal jsem mu ty pořádně, pojď. Jako já nemůžu věřit svým očím. To není normální, tyjo. Aha. Dobrá. Tak jo. Já se oživím zdarma. To nemá se jako opravdu cenu. Jo, jako vesměs jakoby se nějak tady tomu prostě vyhnout. Takže tak. Tak, bylo to opravdu sice takové nemilé, já nechápu opravdu, kde se tam jako ještě vzal ten další. Já si myslím, že jsem asi vytriggeroval asi tím, že on mě odhodil a hodil mě prostě k tomu dalšímu. Jako říkám, jako tady toto je extrém, no. Je to prostě jako, je to tady hodně těžké. Já tady upřímně jako tohleto je opravdu v rámci jakoby toho těch Lonelands, opravdu lokace, kterou nemám vůbec rád, opravdu, jako to... Jako kdybych fakt jako to měl jako nějak srovnat, tak vůbec, opravdu jako nemám to rád. Tak, mám tě. Ale já si myslím, že jsem schopný aspoň jako už ten level 30. Ještě jakoby než odejdu, jako jsem schopný dát, tyjo. Jo, to si opravdu myslím jako, že jo. Tak, 6 z 15, dobré. Tak, vezmeme tady další. Ten pařez, tak ještě teda 4. Dobrá, já si myslím, že si věřím na toho. Tak, dáme, zastunujem. Zase. Jako dneska to mě nemá rádo, dneska mi to fakt jako ta hra nemá ráda. Tak, opravdu házím úplně všechny spely, které mám. Dobré, tak tenhle ten se trošičku dodařil, teda aspoň ten můžu říct, že jako ten stál za to. Tak, vezmeme sebou dalšího toho. Bok Prowlera. Jasně. Tak, 7 z 15, ještě teda 8 a další pařez, tak jo. Tak, kde jsou ještě další? Jo, oni jsou, jo, to je ještě to čistě to v tomhletom pásmu, by se to tady dalo. Ten už jsem vzal. Tak, budu teda doufat, že mi teda... Jo, klasicky, ještě si mě přivedeš kamaráda. Abys mě pomohl sundat. No, jako samozřejmě blok. Tak jo, mám tě, paráda. Daří se. Nebo si mám jakoby kolikrát jako štěstí, protože tohle je fakt jako někdy normální není. Ale mám tě. Tady je další, budu doufat, že tady nebude okolo žádný... Jo, je tu. Onzo, to je právě to, že Onzo je právě hlavně ještě dobře po schovávání. Takže kolikrát je prostě jakoby neuvidíte, dokud se vlastně vám nezobrazí vlastně na tu vaši postavu takové to upozornění.
Tak, počkáme asi, než se trošičku vyhýluju, jo, jako pro jistotu. A chybí mi ještě, jo, ještě tři. Tak jo. No tak se hýluj, hýluj, no tak, no tak. Rovno tady aj ten pařez, takže aspoň vezmu dvě mouchy jednou ranou. A potom tady jsou ještě, jo. Tady to si upřímně moc, jako, no tady toto si jako nevěřím, abych řekl pravdu, ale, no, no. Tak jo, takže zase klasicky vyházet co nejvíce spelu. Jo, nevzal toto. Tak teda dobře, jsem teda jeden stun, paráda, mám tě. Přesně tam, kde jsem tě chtěl mít, jasně, klasika. Jako kdyby to šlo vidět, tak jo. Tak jo. Ještě teda šest těch bok prowlerů. A co je vlastně tady, jo, tady je ten Fallen Oak. Jo. Já ho asi rovnou, já ještě počkám, že budu mít aspoň na těch 700 HPček. Tak, a ještě jedna regenerace, jo, jo, co tam, já to nekomentuju, já opravdu můžu říct za sebe, že já to komentovat nebudu, já zdrhám, protože ta hra mě asi jako očividně jako nemá ráda, to nejde. Já dva nesundám, takže opravdu to, to nemá cenu. Prosím, ať si tady hlavně sám, no je. Já se upřímně, že se vůbec jako ještě teďkom jako něčemu divím. Fakt jako to je tady, když ti ta hra prostě non-stop hází klacky pod nohy, já to říkám prostě pořád. No tak, pojď. Jako říkám, já se snažím být prostě u toho pozitivní, jo, jako já se u toho opravdu nechci to už se u toho vyloženě někdy naštvat, jako občas jako mi ty už jako nervy jako jsou opravdu jako na takhle tom hraničním bodu, jo, kdy opravdu prostě to je někdy jako extrém. Protože jako opravdu jak někdy ta hra prostě jako mi hází fakt takové klacky pod nohy, to je neuvěřitelné. A to mám jenom jakoby za tuto postavu. No, to mám i za to, že zase umřu. Výborně. Jo, devastated a jsem zase mrtvej. Retreat now. Tak jo, paráda. Dneska je to fakt opravdu, dneska je můj den. Já bych to viděl dneska asi takhle. Já si myslím, že asi daleko přehodnotím svoje plány. A to je to, že já teďkom teda ještě sundám, jakoby udělám tady ty dva questy. S tímhletím si můžete jít dopryč, to dělat nebudu a rozhodně nebudu dělat ani tady toto, to nemá cenu. Takže ještě teda udělám tady tyhle ty dva questy a pak se teda přesunu už na ty příběhové. Jo, já to fakt dělat nebudu. Já tady toto opravdu nemám rád. Jo, opravdu já to prostě tady v tom Agamuru ty questy, to je nejméně moje nejméně oblíbená lokace jako v rámci Lonelands. Upřímně, jo, jakož to jako někdo do toho hraje už se strašně dlouho, já to prostě nemám rád. Takže to udělám tak, ať se to prostě to nejrychleji prostě zbavím. To jiné nemá cenu. Já bych jakoby si nikdy jakoby těch ty questy ani neudělal, protože tohle je fakt jako tohle je extrém tady jako toto. Protože to pitomé RNG mi tady začíná prostě vadit. Protože samozřejmě jako já, jako vy, tak jako víte co, prostě jako vy zautočíte na jako toho maba a hned prostě jako v tu ránu prostě hned jako se tam objeví další, jakože je skovaný, to je luxus. Ale ještě potřebuju jeden ten strom zavít. Aspoň ještě tady tyhle ty dva questy a já jsem naprosto spokojený, jako za sebe. Já jsem jako opravdu potom jako naprosto spokojený. Prosím tě, neměj tu žádnou toho svého kamaráda, že to jenom žádám teďkom slušně.
Jo. Zase došlo jenom těžko vidět. Tak mám tě, pojď. No tak. Tak, 7 ze 7, hotovo. Tak, teď už jenom ty bok prowlery. Se bojím, abych právě nevytrigroval i ten strom, tyjo. Toho se vážně jako hodně bojím, toho se hodně bojím. Tak, mám tě. Paráda. To si můžete, o tom si můžete nechat zajít chuť. A hnusný Agamur, tyjo, fare, já to tady opravdu jako nemám to rád. No jasně. Tak, ale ještě teda dva ty. Ještě ty dva pařezy musím najít. Tak pojď, no tak. Čím rychleji, tím líp. Tak, už tady radši rovnou mačkám tap, ať vím, nice, o tom dalším hned. Tak, zastunovat, hodit to shield swipe a mám tě. Tak jo. Máme teda tady toto, no a teď už teda jenom ty. Ne, ty pařezy minimálně. Ještě dva. Tady je jeden. Tak snad tady poblíž nebude nic, co by mi zase vyloženě zkazilo, ale já potřebuju. Ach jo, to jsou fakt, jo, to je, dobré, to je nic. Tak tím pádem, tak už teda mám hotové, tak jo. Tak, portneme se. Tak, odevzdáme to Radagastovi. Tady si je hlavně vezmu novou zbraň. Jo, dostal jsem na reputaci. Tak jo. Tak jo, já jsem spokojený, já jsem dosáhl toho, co jsem vlastně chtěl dosáhnout. Tady toto. Já se hlavně podívám. 54, 57, i když zase. Ale jo, já se to asi nechám. Nechám si to. No, tak, ty mi můžeš s tímhle tím vlez na zada. Tady už dál všechno si dělat fakt nebudu. Jsem rád, že už jsem, že to mám tady, že už to mám teda za sebou. Tak, continue. Tady tenhle ten kvez už brát nebudu, ale opravím si u tebe ještě ty věci. Tak jo, takže, nebo takhle, ještě teda poprodávám věci. Takhle, to jsem chtěl říct. No to je horší, to vím, to je horší. Tak jo. Takže paráda. Takže teda mám to teda hotové, teď se teda promluvím s tím starším. OK. A potom vlastně by už si myslím, že už mi to mělo čekat. Počkat. Stone Speaker, ukáž. Já si myslím, že tady jsem schopný to tam se dostat do toho. Ale počkat. Jo. Já se tam portnu, já to vezmu ten quest, nebo jako minimálně se s tebou prostě pokecám. Jo, teď se já se portnu zpátky na toho, na tady tohoto. A promluv si s kým, že prosím. Že Halbard, to je, jo, Norddowns. No a teď je právě tady toto. Já aspoň tady můžu využít ty Mithril coiny. Jo, za to vlastně, že se portnu přímo do Norddowns. Je to vlastně tady o to, že vlastně než bych tam dojel, tak by to byla strašná dálka. Hlavně bych se tam vlastně nemohl dojet úplně. Jo, musel bych vlastně celou dobu na Mountovi, protože vlastně já jsem vlastně v Norddowns ještě nebyl, takže bych tady ani neměl ukázané právě do toho. A to je vlastně jakoby ten další region, vlastně, o kterém jsem právě mluvil. Tak počkat, ukáž. 28. Hm, to můžu vzít.
Fornost, jasně, to jde někam. S Fellowship questem. Tak jo, já jsem teda spokojený. Já teda ještě teda teď doběhnu sem. Jo, já musím splnit asi nějaký ten určitý quest. Tam teda není nic, já se teda ještě podívám tady. Co pak je tady? Jo, Rangers of Esteldin. Rodkin, jo, ti jsou trase tady. Dobrá, tak jo. Takže já si myslím, že tady tohleto už bych tady mohl asi krásně zapíchnout. Uvidíme, jak tady tahle epizoda bude prakticky dlouhá. Jo, já jsem vlastně jakoby došel tam, kde jsem jakoby chtěl dneska dojít. Já jsem vlastně nepočítal s tím, že dneska bych to udělal tak rychle. Právě jakoby v rámci jakoby těch Lonelands, ale můj cíl jsem prakticky dokončil. Já jsem vlastně jakoby došel a jsem minimálně skoro s tou třicítkou vlastně sem do jakoby do toho dalšího regionu. Ještě si teda... Jo, tady už teda zatím teda není pro mě nic. Ne. Takže tak. Ještě si tady počkat, ale počkat. Ještě si tady vezmu jeden ten. Vylepšíme si ještě množství many. Tak jo. Takže teda pro tady ten díl teda všechno. No a já se teda budu zase těšit zase příště u dalšího videa. No a příštím díle právě už vlastně budu plnit questy tady v North Downs. Takže... Já si myslím, že se teda jakoby máte na co těšit, já se teď upřímně těším, já jsem v North Downs vlastně jakoby jenom málo kdy se jakoby takhle plnil nějaké ty questy, já jsem vždycky ten region jakoby šel tak nějak mimo mě, právě jakoby v rámci jakoby těch expedicích, takových těch tras, jako které jsem jakoby vždycky měl takhle dané, takže já se na tady toto teda těším, no a budu se zase těšit u dalšího videa, tak se zatím mějte a čus.